Ahoj, krásný den. Dnes tě vítám u meditace, která se zaměří na tvé srdce a na tvoji vnitřní pohodu, když máš pocit, že už toho je na tebe moc, že nevíš, jak se máš rozhodnout. Tak já tě poprosím, zaujmi pozici, která ti bude nejpříjemnější, ať už je to v sedě nebo v leže. Dopřej si teď pár minut sama pro sebe. Pomalinku si zavři oči. Nalaď se na to, že teď tento čas patří právě a jenom pouze tobě a nikomu jinému kolem. Vše, co je za tvými očními víčky, v tuhle chvíli neexistuje. Začneme hlubokým nádechem nosem a výdechem ústy. Zopakujeme hluboký nádech a výdech ústy, s kterým se zbavuješ všeho nepotřebného. Ještě dalších myšlenek, povinností a toho, co tě někde možná bolí a trápí. Ještě několikrát, jak budeš potřebovat, se zhluboka nadýchni a vydýchni. Teď není kam spěchat. Uvědom si, jak tvoje tělo se dotýká podložky a vem si svoji levou nebo pravou ruku a polož si ji na oblast srdce. Polož si ji tam jemně. Jen abys cítila tlukot svého srdce. A pomalu při nádeších a výdeších se zaměř na tuhle oblast. Tvé celé tělo se každým výdechem víc a víc uvolňuje. Tvé nohy i ruce jsou velmi těžké, až mají podobu možná nějaké tekutiny nebo želé. A ty jenom cítíš, jak ti tepe srdce do tvé pravé nebo levé ruky. Zaměř se svým vnitřním zrakem na tuto oblast. Procit si naplno své srdce. Uvědom si každý jeho puls a kolikrát za tvůj život už takhle bylo. Kolik těch úderů bez zastávky muselo udělat. A dělá to automaticky. Nemusíš na to myslet. Prostě se tak děje. Poděkuji svému srdci za to, že tak dělá, že pro tebe pracuje. Pociť celým tělem tu nádhernou vděčnost, protože je opravdu oprávněná. A vzpomeň si i na další věci, za které můžeš být vděčná. Za dnešní krásný den, který tě čeká, anebo ho máš už možná i za sebou.
kolik krásných lidí potkáváš, kolik děkuji ti jsi slyšela. Kolik upřímných pozdravení a úsměvů. Uvědom si, cokoliv tě napadne, za co můžeš být vděčná. Za lidi, které znáš, za přátelé nebo za rodinu. Za to, že máš kde žít, kam si lehnout. Za dobré jídlo, které jíš. Najdi si zkrátka a dobře 1, 2 nebo i 3 věci, kterých si opravdu vážíš. Představ si je. Jednu po druhé. Představ si třeba tu danou osobu, která tě dělá šťastnou. Představ si, jak je s ní svět barevný. Jak se vždy těšíš, až se uvidíte. Prodýchni si ten pocit. Nezapomínej na své srdce. Můžeš cítit jemné hřátí pod tvojí rukou nebo nějakou vibraci. Možná je to brnění po celém těle, v bříšku anebo v nohách. Představ si i další věci nebo záležitosti, které se staly, ze kterých máš opravdu velkou radost. A upřímně si ten pocit prožij. Nech ho procházet celým tělem. Dej si hlubší nádech a výdech. Ať ta energie proudí všemi kouty tvého těla. Užij si ten pocit. Teď na něho máš čas. Nalaď se na tu krásnou vlnu energie. A buď tam tak dlouho, jak potřebuješ. A když se máte tak spolu krásně, ty, tvoje tělo, tvoje hlava i srdce, teď se svého srdce můžeš na něco zeptat. Možná tě něco trápí, možná máš plno otázek, neodpovězených, anebo bys potřebovala poradit v nějaké oblasti. Zeptej se sama sebe jednoduchou přímou otázkou, co je pro tebe v tuhletu chvíli nejlepší. Zeptej se svého srdce. Možná ti dá odpověď hned, formou obrazu, vůně nebo nějakého zvuku. A možná až přijde ten správný čas. Najednou ti začnou všechny věci dávat plný význam. Nespěchej na sebe ani na své srdíčko. Dopřej si ještě pár příjemných chvil sama se sebou. S tímto nádherným pocitem.
všechno je v pořádku. Jsi milovaná, jsi v bezpečí. A taková tu pro tebe jsi pokaždé. Kdykoliv budeš chtít, můžeš se sem opět vrátit. Možná při této meditaci, možná kdykoliv, když ti to přes den napadne, sama se sebou. Pár jednoduchých výdechů a nádechů s plným zastavením hlavy a rozumu a naladěním se na své opravdové pocity, na emoce. Tak kdy zjistíš to, co tvá dušička potřebuje, co je pro ní v tuto chvíli nejlepší. Duše nemá ráda tlak, ale jemné vedení, jako při tanci. Nech se vést svým srdcem, tanči s ním životem. Ono je tady pro tebe pořád. Naleď se na něj a buďte k sobě laskaví. Když budeš chtít odejít zase zpátky ke svým povinnostem, prodýchni se znovu, uvědom si své tělo, zahýbej třeba konečky prstů, představ si, co krásného se ti ještě dneska může přihodit. Usměj se na sebe. A až budeš vědět, že můžeš, otevři oči. Hezky se protáhni. Protáhni si záda, ruce, nohy. Pohled se po tváři. A užij si zbytek krásného dne nebo večera. Já tě moc zdravím a jsem ti moc vděčná za tvůj čas, který jsi věnovala sama sobě